Šemora, ale my bohužel pro vás máme ještě jednu daleko smutnější zprávu. Bych se říct skoro strašnou zprávu máme, takže další bod našeho programu je minuta ticha za kamarády, který s námi už nikdy nevyjedou. Prosím o minutu ticha. Tak děkuju a teď, čeho se ta zpráva smutná týká, vám poví Dalibor Nesmídal. Nejdeme o mikrofon, ale. Jo, už to jde. Mně se stala taková strašná věc. Byl jsem v lese na dříví a pokácel jsem strom a ten strom spadnul na takový pařez. A jak jsem ho odendával, ten strom z toho pařezu, tak koukám, že ten pařez měl takovou střížku a ta střížka byla celá roztříštěná a když jsem zvedl ten strom a koukám do toho pařezu, tak tam byly dvě takové malinký kostřičky, které se rozpadly tím, jak na to spadnul ten strom. A později jsem to vlastně identifikoval jako pařezová chalupka Křemílka Mochomůrky. Takže jsem sebral ty dvě malé lepčičky, které tam zbyly po nich. A zavřel jsem je, udělal jsem na něj ze staré sklářské formy takový relikviář. A my ho tady vystavíme a kdo bude chtít, může se na něj přijít podívat a poklonit se kamarádům, který už s náma někdy nevyjedou. No.